Vítám tě dneska u první bleskovky. Tohle budou taková velmi krátká videa, kde ti budu přinášet nějakou inspiraci, motivaci nebo něco, co tě může obohatit. A dneska bych se chtěla krátce zastavit u včelího bodnutí. Je to takový můj včerejší čerstvý prožitek. Aby ses mohl i ty otevřít takovým maličkatým každodenním zázrakům, které se dějí, pokud se věnuješ nějakému svému osobnímu růstu, pokud se vnitřně očišťuješ, rozvíjíš, pokud se spojíš se svou duší a zároveň zakotuješ ve svém těle. Pokud tohle všechno děláš, tak si připravuješ podmínky pro to, aby si zvládal výzvy každodenního života s naprostou lehkostí a aby si trošku bořil takové ty představy o tom, jak funguje lidské tělo nebo jak reaguje v nějakých zátěžových situacích. Včera mě bodla včela, když jsem šla jetelem. Už jsem takhle šla moc krát a zatím se mi to nestalo, že bych na včeličku šlápla, ale holce se včera stalo. Takže jsem dostala docela slušnou dávku včelího jedu do maličku u nohy. Teď ještě bych chtěla předeslat, že když jsem byla malá a dostala jsem včelí žihadlo taky do nohy, teda do palce, tak to ukrutně bolelo, ukrutně to oteklo a vůbec jsem na tu nohu nemohla došlapovat. A včera se stalo to, že teda jsem dostala ten ďobanec a tak jsem si říkala, co teda bude, jak to bude vypadat, co se stane, protože jsem za 2 hodiny už měla jít tančit, už chodím do kruhu žen, kde potkám nádherné bytosti a tančíme tam takový intuitivní tanec. A v té chvíli jsem nevytvářela žádné odpory v určité situaci, otevřela jsem se tomu, že jsou buď to, že jsou 2 varianty, buď to oteče, bude to bolet a tančit nepůjdu, a nebo že to prostě neoteče, nebude to bolet a půjdu tančit. Takže jsem se otevřela tomu, že moje tělo možná funguje trošku jinak než dřív. A skutečně se stalo to, že jsem šla tančit, že ta noha neotekla. Po tom bodnutí jsem cítila chvíli takovou intenzivní bolest, ale byla to jen taková vlna pár vteřinová a od té doby pak už to vůbec nebolelo. Samozřejmě jsem o tom malíčku věděla, protože ten včelijed samozřejmě si dělá svoje v tom těle. Ale to bylo tak všechno. Takže jsem šla tančit. 2 hodiny po tomhle žihadle jsem tančila. Nesmírně jsem si to užila. Vůbec jsem se nějak nemusela krotit. Byly teda chvilky, asi pár minut během té hodiny a půl, co jsem tančila, že jsem jako cítila ta noha, že chce být trošku víc v klidu, tak jsem tomu ten tanec přizpůsobila. Ale prostě nic se nedělo. No. A dneska taky jako jsou chvilky, kdy o tom malíku vím, ale nic se neděje. Takže můžeš se i ty otevřít každodenním drobným zázrakům o tom, že můžeš třeba fungovat už trošku jinak než v minulosti, že síla proudící energie, které nekladeš překážky, může tvořit různé věci. Tak ať se ti daří. Ahoj!